Potřebujete ortopedické pomůcky na míru? Neváhejte a přijďte do ortopedického obuvnictví v Plzni. Kromě speciálních vložek a úprav obuvi, technici vyrábí i silikonové korektory pro deformity prstů a jako jediní nabízí nejnovější technologii sterilizace obuvi přístrojem Silverfresh. Firma je členem České podiatrické společnosti a její výhodou je dlouholetá praxe v oboru. Samozřejmostí je individuální přístup k zákazníkům, bezbariérový vchod a snadné parkování. S úlevou od bolesti začněte od podlahy.